Jogobela je ovocné probuzení. Jogobela má křupavé překvapení. Myslím, že stačilo Jogobeli a dneska bych se vás teda tady chtěla zeptat, jestli byste mi nepsali otázky, protože chci udělat ask. Říkám vám ask. Můžou to být úplně jakékoliv otázky, tradiční jakože sakra. No, prostě, že to můžou být takové ty, které často někdo někomu píšou, jako nejbarva, nejfilm, nejpečepak a takové ty blbosti. Já sama nevím, jaký je můj nejpečepak. Já vím, že to znělo jako chechtání, ale já brečela. Nebrečela. Muhahaha. To jste si jako mysleli, že bych tady dělala takovéhle scény? Ne. No tak to bylo tak divný.